Oni to po tom náročném programu, který jste teď měli, je to teď o něco lepší. Zápas JHL jste hráli doma, teď vás čeká jenom jeden zápas o víkendu, tak jak jste se připravovali a co vás čeká? Tak nevím, jestli je to lehčí, zase máme těžkého soupeře před sebou, takže to se nedá nic vypustit. No, samozřejmě včera jsme měli volnější trénink, spíš takový regenerační a doufám, že jsme toho všichni využili, nabrali jsme sílu a v sobotu to ukážeme na ledě. A po těch porážkách z minulého týdne pak přišly dvě vítězství v řadě teďka. A co v těch zápasech bylo lepší, na čem jste pracovali i v trénincích právě s ohledem na toho soupeře, který vás čeká? My jsme se zaměřili hlavně na dobrý forechecking a aby jsme nepropadali, aby nám nechodili do breaků, protože oni to hrajou taky hodně nahoru, hodně do útoku. Já myslím, že na tréninku jsme odvedli kus dobrý práce, takže doufejme, že to předvedeme v sobotu na ledě a že potěšíme plzeňský diváky. A my určitě budeme doufat, že plzeňské diváky potěšíme, jak ty osobně se těšíš na to utkání, protože určitě je pro tebe speciální. A co čekáš od Komety jako od soupeře? Tak speciální určitě bude, že jo? Byl jsem tam 8 let doma, takže pořád tam bydlím, tak speciální to je, ale to jsou takový fráze, které omíláme pořád dokola. Prostě pro mě to teďka je zápas jako každý jiný, protože potřebujeme sbírat body, aby jsme udrželi kontakt se špičkou tabulky a jestli proti nám stojí Kometa nebo Zlín, to je úplně jedno. No a co čekám od Komety jako od soupeře, to aktivní hokej, bruslivý, tvrdý, přesně to, co prostě předváděli poslední dvě sezóny nebo tři a nebude to tam nic jednoduchého. Už jenom nakonec, je tam znát na tom týmu nějaká změna, protože v poslední sezóně nedošli úplně až tak daleko jako v těch předchozích dvou, trošku se to tam odměnilo. Hrají třeba něco jiného trošku, nebo je to pořád ta stejná Kometa? Já bych úplně neřekl, že hrajou něco jiného, to je taky daný tím, že dvakrát vyhráli titul, tak se na něj každý začal zaměřovat, že jo? To je logický, protože nikdo jim nechtěl dovolit ten zlatý hat-trick, jak se říká, takže soupeři se na ně připravovali úplně jinak a snažili se jim ten hokej znepříjemňovat, takže každopádně, jestli hrajou stejně nebo ne, to nevím, já teďka Kometu nesleduju, abych řekl pravdu, takže jakým hrajou stylem netuším, ale jsou zase nahoře, no, tak asi nebudou hrát špatně, že? Díky a budeme držet palce. Děkuju.